Ahoj, tak vás vítám zase u mě doma u videa se skvělým tipem na pořádnou domácí party s reprákem Anchor Soundcore Rave Plus. Ostatně prázdniny jsou za dveřma, takže se nějaká ta party určitě konat bude a tahle bedna by se mohla hodit. Jmenuji se Vítek a dneska to bude jízda. Jestli mě ještě neodebíráte, tak honem do toho, ať vám neuteče další video. No ale my jdeme na dnešní reprák, na reprák Anchor Soundcore Rave Plus. V poměrně velké a těžké krabici na vás čekají samozřejmě nějaké ty návody a taky nabíjecí kabely. Jeden s klasickou evropskou zástrčkou, druhý tuším s britskou. No a pod papírovým kartonem už si odpočívá Soundcore Rave Plus. Je to celkem kusanec, tak se na něj jdeme mrknout. No a začnu tím nejvýraznějším, přední stranou, kde jsou samotné reproduktory. Duální basové a dva výškové. Výrazná mřížka reproduktoru je po obvodu podsvícená LED diodami a uprostřed přerušená bílým stroboskopovým světlem. Z boku je logo výrobce a gumové nožičky pro případy, kdybyste chtěli bednu položit právě na bok. Na zádech pak najdete šikovný držák pro pohodlné přenášení a šikovnou krytku, pod kterou se schovávají konektory. Přesněji USB konektor pro rychlé nabíjení telefonu, aby se vám nevybil, když z něj budete přes Bluetooth pouštět muziku. Další USBčko pro připojení třeba flešky s muzikou. Pak tady máme ještě audio konektory pro připojení třeba počítače k bedně pomocí kabelu. Další dva pak slouží k propojení více beden Anchor Soundcore Rave Plus dohromady. Výrobce tomu říká kabelový řetěz. Jinak víc beden dohromady spojíte samozřejmě i bezdrátově pro změnu s funkcí PartyCast. Škoda, že to nemůžu vyzkoušet, protože takhle údajně jde pospojovat dohromady až 100 těchto bedínek. A to už teda musí být mega party. Další port, který na zádech Rave Plus najdete, je určený pro připojení mikrofonu. A poslední je konektor pro připojení síťového kabelu. Ten je poměrně krátký, což mi trošku vadí, ale vzhledem k výdrži bedny mě to vlastně ani extra netrápí. Úplně dole na zádech Rave Plus je další basový měnič. Celé ovládání bedínky obstarává její horní panel. Dominantní je prostřední kolo pro ovládání hlasitosti celé bedny, kolem kterého je poměrně dost tlačítek. Tak hlavně, tlačítko pro zapnutí bedny. Potom přepínač režimu AUX USB. Samozřejmě párovací Bluetooth tlačítko. Čudlíky pro ovládání muziky. Ovladač hlasitosti mikrofonu. Tlačítko Bass Up, díky kterému z Rave Plus uděláte ještě víc nabasovanou bestii. A konečně tlačítko pro světelné efekty. Krátkým stiskem se přepínáte mezi různými světelnými efekty, dlouhým podržením efekty vypnete anebo zapnete. Za denního světla efekty moc neuvidíte, jakmile se ale setmí, tak se bedna rozbliká docela výrazně. Pro ideální využití doporučuji každopádně stáhnout aplikaci Soundcore, protože si přes ní samozřejmě můžete zaktualizovat firmware repráku, přizpůsobit si ovládací tlačítka, ale právě si taky hrát se světelnými efekty. Je jich tam několik přednastavených, anebo si můžete zkusit ťukáním do displeje udělat vlastní světelnou show. V aplikaci jsou taky party hry. Jsou tři a je to taková ta party klasika. Pravda nebo lež, flaška a nějaké vědomostní otázky. V aplikaci si taky můžete nastavit ekvalizér. Na výběr máte klasicky několik přednastavených anebo si vyladíte svůj vlastní. Překvapilo mě, že se mi zvuk s defaultně nastaveným ekvalizérem moc nelíbil. Ale pak jsem si zvuk upravil a jsem fakt velmi spokojený.
Bedna zvládne spárování dvou mobilních telefonů najednou, a to díky Bluetooth 5.0 s dosahem až 20 metrů. Po spárování už jenom bednu zapnete a party může začít. Co se týče parametrů, tak myslím, že budete spokojeni. Výstupní výkon je hodně dobrých 160 W, frekvenční rozsah od 20 do 20 000 Hz, no a baterka má kapacitu 20 000 mAh, což je dost na to, aby bedna zvládla přehrávat muziku až 24 hodin v kuse. Samozřejmě, čím hlasitější poslech bude, tím rychleji se Rave Plus vybije. Ale celou party úplně v pohodě zvládne. Nabíjení bedny trvá zhruba 4,5 až 5 hodin. Dobrá zpráva je, že během dobíjení můžete Rave Plus normálně používat. Za co hodně chválím, je voděodolná konstrukce bedny s krytím IPX4, tedy odolnost proti stříkající vodě, takže i k bazénu naprosto parádní společník. Pro jistotu ještě rozměry. Na výšku 55,2 cm, šířka 32,2, hloubka 1,30 cm a hmotnost 9,8 kg. No a jak Anker Soundcore Rave Plus hraje? Jak už jsem říkal, když bednu spustíte poprvé, tak se vám zvuk nemusí úplně líbit, ale nebojte, běžte do apky a upravte si ekvalizér podle svých preferencí. Hlasitosti se bát nemusíte, teda možná naopak musíte, protože Rave Plus hraje fakt hodně na hlas. Středně velkou zahradu kolem 800 metrů čtverečních s přehledem ozvučíte tak, že vás za chvíli začnou sousedi okřikovat, ať to raději slumíte. Spojení s Bluetooth fungovalo naprosto bez problémů, stejně jako celé ovládání na mobilu i na horním panelu bedny. Během testování jsem nechal bedínku hrát celé odpoledne v kuse při střední hlasitosti a baterka spadla za 6 hodin zhruba o 20%, takže přesně podle očekávání. Když bednu necháte 30 minut bez zdroje zvuku, tedy když nebude nic hrát, tak se automaticky vypne. Konkurence je v téhle cenové kategorii poměrně široká, přesto si myslím, že jestli hledáte přijatelně velký aktivní reproduktor s velmi slušným výkonem, výdrží na jedno nabití a opravdu dobrým zvukem, měli byste se určitě na Anker Soundcore Rave Plus podívat. Je totiž skvělým parťákem na párty doma u bazénu nebo na zahradě. Zvukově, jak už jsem říkal, vás určitě nesklame. Světelné efekty by možná mohly být trochu výraznější. Na druhou stranu zadního světla vás stejně moc zajímat nebudou a zašera nebo tmy už jsou vidět celkem dobře. Dejte mi vědět v komentářích, jestli vás ještě něco zajímá. Já se pro dnešek loučím, díky za like a odběr a brzy zase ahoj.